že můžeme přistoupit k našemu programu. Úvodní přednáška má název Využití ICT a high-tech zařízení pro rehabilitaci pacientů se získaným poškozením mozku a zranění míchy. Přednese ji jako zástupce ředitele rehabilitačního ústavu Kladruby. S některými pomůckami, které v prezentaci uvidíte, se pak můžete podrobně seznámit ve výstavní části v expozici Nadačního fondu Regibase. Dobré, ano, přeju všem krásný den, máme fantastické počasí, tak máme jistou, že my tady, jenom bych udělal malou opravu, nejsem zástupce ředitele, já jsem na místě pro rehabilitaci vědu na výzku, takže bych měl pozici. A začnu svou přednáškou, děkuji za pozvání panu Winterovi na tuto konferenci. A bude to v podstatě taková ukázka toho, jak se blízká budoucnost stává současností. Takže začnu tím, čím vždycky hostíme, je zahraniční návštěvy. My jsme upozornili na stav systému následné péče v České republice, příklad Kladruby. Za prvý, když se člověk podívá do zahraničí, tak zjistí, že v České republice může být pyšný na stav českého zdravotnictví, potažmo rehabilitace, vysoké technologické úrovni, vybavenosti, když možná pro některé z vás to bude znít divně, ale ještě to je v úhradě hlediska zdravotních pojišťoven, která není standardem v Evropě a ve světě. Co nám může lehce pokulhávat, je lidský přístup pacientovi, třeba pacient může být vnímán jako zdravotnická položka, nicméně kdy je co zlepšovat, tak být perfektní samozřejmě není optimální, protože pak je člověk měl co zlepšovat. Co se může změnit, o tom bude i tato přednáška, je osobnost poskytovatele zdravotní péče. Takže každé to zdravotnické zařízení si může formovat vztah k svému klientovi, pacientovi a pracovat na tom, nejenom aby dobře poskytoval zdravotní péče, aby se ten člověk tam dobře cítil. A co jsme rádi, že když se srovnáváme s zahraničím, když se srovnává se pouze v Čechách, by bylo málo, tak většina návštěvníků, které máme, ať už státu, z Izraele, většině celého Itálie, Anglie, ale i z Dálného východu, tak vysoce hodnotí stav české péče. Historie. V podstatě to, co bylo v Tuvaxi až třeba do 20. století, tak ty terapie, klasické rehabilitace, terapie pacienty s poraní míchy, poraní mozku, ale především realizovaný mechanoterapeuta pomocí mechanických systémů, byly to systémy, které neměřily tomu pacienta a systémy bez biofeedbacku. Takže takhle vypadala nějakým způsobem mechanická historie a v podstatě současnost, budu mluvit o českém prostředí, o Kladrubech, v roce 2016 v současnosti, užívají se více motorové, automatizované systémy, systémy, které měří výkon pacienta, pacient vidí svůj výkon, používáme herní technologie a umožňuje nám využívat telediagnostiku, která nám pomáhá se servisem, s opravou a třeba přenosem dat do vzdáleného prostředí. Takhle vlastně vypadá současnost. A proč? Proč v podstatě používáme ICT technologie? Používáme internet věcí, třeba ve zdravotnických zařízeních. My se snažíme aplikovat v principy robotiky ve zdravotnictví. Jednoduchý. Herní prostředí, v podstatě, nebo technika, tak nějakým způsobem zajímá každého. Mě na to pomáhá zlepšovat motivaci pacienta. Motivace zlepšuje princip pochopení, uchovávání informace. A zlepšuje to i aktivní spolupráci pacienta, což jsou vlastně důležité nezbytné podklady pro to, aby ta rehabilitace byla úspěšná a dlouhodobě efektivní. Co nám vlastně umožňují moderní technologie? Vytvářet motivující prostředí pro pacienta. Používat terapii zaměřenou na funkci. Ne, no to znamená praktické potřeby pacienta. Přenést odpovědnost terapie z terapeuta na pacienta. Tento přístup si myslím stále chybí v českém prostředí, kdy pacient je ten, který určuje svou terapii, ne ten terapeut. Co je důležité, že nám můžeme jednoduše interpretovat pacientovi to, co děláme, interpretovat mu výsledky, to jsou rozumitelné řeči. Přijde mi tu terapii pro pacienta vyhovila, a tím pádem zvýšila jeho výkon. A přenést i terapii do domácího prostředí v oblastech, kde je třeba zhoršený přístup ke klinikám, k různým klinickým specialistům.
Nicméně, když jsme si dělali vyhodnocení robotických technologií, navrhli různé exoskeletony pro pohybové končetiny, já jsem si tady vyznačil jenom určité pole, tak vidíme, že z hlediska třeba toho prvního sloupce, kde je napsaný aktivní přístup pacienta, jakým způsobem pacient donutí spolupráci s robotem, tak pro roboty jsou poměrně vysoké známky 3, 2,22, 2,56. A individuální terapie, jak se ten pacient cítil v kontaktu s terapeutem fyzicky, je známka 1,25, když to přepočítáme pro jiné měřítka, to je 13, to má velmi nízké obce. To znamená, ten pacient s terapeutem velmi málo cvičil, ta terapie byla málo intenzivní. A když si koukneme doleva, prvá doprava, tak vidíte, že pacient velmi pozitivně hodnotil přítomnost terapeuta, byl mu příjemný, oblíbený. Takže můžu říct, že pacienti si stále přejí, aby se jich terapeuti dotýkali, i když to ve všech případech nemusí být účelné a efektivní. Tak, přijdeme k praktické ukázce, jakým způsobem využíváme ICT a i tak zařízení pro rehabilitaci pacientů s poškozením mozku nebo s poraněním páteře a hrubek. Si dovolím určitě po krátkou ukázku, video ukázku z našeho obecního centra robotické rehabilitace. Ukázka vlastně práce takto s kolegou. Úžasný, super. Pacientů. Vůbec to nebylo záměrem, takže jsme to tam použili vlastně v tom filmu. A přejdeme dál. A můžete to vidět i zde vlastně na stánku, jakby můžete si to vyzkoušet. Jednou z dalších technologií, která vlastně uplatňuje principy původně zábavného zařízení, který byl překonstruován pro vozík pro osoby, které potřebují vozík, který používají osoby, které nejsou schopni chodit. Tak je to vlastně vozík se samobalanční technologií, který má zabudovaný vlastně technologii IoT, internet věcí, který dokáže monitorovat vozík, jeho dráhu, aktivitu a další. Umožňuje jízdu pro vozíčkáře v těžkém terénu, co je důležité, umožňuje tu jízdu bez použití horních končetin, to znamená, ten pacient nenamáhá horní končetiny,
vozí křídním pohybem trupu, to znamená, dochází tam jak aktivitace té trupu a do končetinu může použít jiným činnostem. Kde vidíme budoucnost, už to testujeme, 3D virtuální simulace, využíváme herní software, převádíme pohybovou terapii na počítač, kdy necvičíme s pacientem fyzicky, ale pacient si cvičí avatara, v podstatě svůj obraz v počítači. A v rámci tohoto projektu jsme sledovali vlastně změny na mozku, jak se mění volumetrické změny v rámci aktivice center mozku, kde nám vyšly poměrně zajímavé výsledky, že i využitím herního prostředí, realistické herního prostředí můžeme prokázat nějaké terapeutické výsledky, aniž bychom na pacienta fyzicky šáli. Další systém, který už masivně používáme, je systém počítačové kognitivní rehabilitace v rámci projektu distanční terapie. Máme chtěl sami, že dostupnost psychologické, logopedické péče, odborné péče je velmi omezená pro pacienty, protože psychologů je málo. Tento systém umožňuje vlastně extendovat péči do domácího prostředí, kde pacient cvičí sám na základě nastaveného programu a vlastně psycholog dálkově své klinice a přenosem dát vyhodnoce výsledky, takže takhle vypadá screening, to je taková individualizace terapie, kterou ten psycholog provádí vlastně na počítači, data došle online přes síť pacientovi, pacient si pak cvičí doma. Český vývoj, zase to tady můžete vidět na našem stránku, spolupráce s biomedicínským pracovištěm v domově IČRT a s Lékařskou fakultou, který zrní plošiny vyvinuli interaktivní systém pro domácí terapii, ústavní terapii. Všichni známe nositelné technologie, náramky, v současné době tyto poměrně lacené technologie, připravené super, se dají používat i pro pacienty s poraněním mozku, pro diabetika a další. Je to pracoviště ČRT, to tam i. Další pomocný doplněk je tento multifunkční digitální stůl. Asi můžete si ho podívat na něj podívat u nás, na našem pracoviště. Je to prototyp, v podstatě, který se testuje, který původně jako asistenční technologie pro Alzheimer zařízení a ošetřovací domy. A v současné době tam testujeme telemedicínské telerehabilitační systémy, tak aby pacient mohl provádět domácí prostředí nebo třeba ambulantní prostředí, ale specifickou onboardovou. Do toho systému se dá nahrát uživatelské rozhraní, měsíční informační systém, komunikace pacientů s rodinou, zábavní portál, v případě různé počítačové telerehabilitační systémy. Kam jdeme? V podstatě, kam to celé kráčí? Pro nás ta odpověď je formou distanční rehabilitace, telerehabilitace, využití virtuální reality, terapeutické hry, online podpory, která bude výrazně zrychlovat péči pacienty a řešení problémů. Blízká budoucnost, která se v podstatě stává už současností, je autonomní robotizace a online podpora systému, to znamená se zrychlení péče o klienty, pacienty. Jedním z příkladů je třeba tento univerzální robotický transportní povolovací systém, který má zabudovanou technologii z IoT, kde vidíte příklad testování tohoto zařízení v našem rehabilitačním zařízení. Tak to zařízení, které se vykombinuje lůžko, které se dokáže samo přetransformovat v křeslo. Křeslo je schopné se přetransformovat v stavěcí vertikalizační stůl. Tím, že ten systém pracuje na šestměrovém pohonu, tak vlastně v jednom bodě ten systém se schopný se pohybovat, když se výrazně zvyšuje jeho manévrovatelnost v omezeném prostoru. Dá se ovládat i dálkově, to znamená asistent, že nemusí fyzicky pacienta tlačit nebo doprovázet, ale může ho dálkově řídit. Tohle je robotický evakuační systém pro transport pacienta v krizové situace, to znamená, pacient může použít záchranný tým, nakládá pacienta a vlastně dálkově může evakuovat do jiného prostředí, bezpečného prostředí. Další prototyp, který můžete vidět na našem stránku, je kognitivní walker, rehabilitace a transport s užitím GSM modulu, sledování vitální pacienta, sledování výkonu pacienta. Tento model, jak jsem říkal, můžete si fyzicky otestovat, použít do 15 minut chůze a pacient je schopný si ten systém řídit sám. Je to vlastně systém asistivní robotiky, která pomáhá pacientovi, v případě příjmu na věc, je možnost transportní vstoupne a může se evakuovat a může jít peč. Děkuji za pozornost.
Facebooku. Tady teď je opět na přednášku a teď je krátký prostor na vaše dotazy. Pokud nebudou dotazy, kdy si nemůžete odchytnout průběhu, ne? Takže můžeme zahájit diskuzi o tom, nebo máte, můžete jít. Že bychom zůstali bez dotazů, to se mi nechceli říct, ale nebývá zvykem. Můžu dotaz? Magister Roman Herring se ptá, proč pacienti z Moravy nemohou do Kladru? Je to jednoduché. Máme pacienty z Moravy. Kladruby mají kapacitu 270 lůžek. Bohužel každý měsíc musíme odmítat přes 200 pacientů. To znamená, samozřejmě vnímám, že Kladruby můžou být preferovaným zařízením, ale bohužel to fakt, který musíme respektovat, jsme nafukovací. Nicméně v České republice jsou i vymoravská centra, která fungují, takže taková je realita, to musím to můžu říct. Děkuji za odpověď.